Ta šňůra je vlastně naše šňůra do Děčína, naše první velká šňůra, vlastně první opravdová šňůra, takže jsme věděli, že to pro nás bude taková dost náročná akce a že se ukáže lecos, co třeba nemáme dořešený a tak, a zároveň, že se naučíme spoustu věcí, což se stalo. Hráli jsme v Prostějově třeba, kde nás přišlo 100 lidí, a pak jsme hráli v Teplicích, kde přišli 3, takže jsme si vyzkoušeli všechny ty věci, které ke šňůře patří. Zároveň jsme se, myslím, dost otrkali a vymysleli jsme způsob, jak jakoby jezdit v nových sestavách. Takže jako jsme spokojení, bylo to super, bylo to náročný a užili jsme si to všechno, co to nabízí. Že my jsme napřed stavili ten repertoár tak, že některé písničky máme z minulé desky, některé jsou z Potápěčů, takže jakoby oddělíme, uděláme speciální program, aby si to lidi vychutnali. Ale zrovna třeba v Prostějově, kde jsme hráli, tak tam vlastně tu desku znalo třeba 8 lidí z toho klubu a zbytek přišel třeba kvůli videoklipu, který jsme natočili k té písničce do Děčína. Takže najednou se ukázalo, že to řazení na staré a nové věci není úplně funkční, ale zjistili jsme, že prostě ty věci fungují, že si je lidi užívají a že samozřejmě na ty rychlejší víc pařej, ale že poslouchají ty pomalý. My máme poměrně dost klidných skladeb, ale docela to lidi zvládli všude. Takže poslouchali a pak si zatancovali na konci. Vůbec mi nevadí, že nevím, kde jsem se to vzal. Mě nic neschází, tak mě to nevybádí z míry. Hlavu si konecne a ten pocit bych rád přál. Pokračuje do konce měsíce, protože dneska je takový ten hlavní koncert, na který jsme soustředili všechny síly, ale třeba hnedka zítra jedeme do Budějovic a 29. hrajeme v Ostravě a 30. v Krnově, a vlastně v Krnově to úplně končí. Dneska je takový jakoby vyvrcholení.
No a potom si musíme dát pauzu, protože jsme asi všichni docela utáhaný, jak se sjíždíme z nejrůznějších konců republiky. Pavel třeba z Brna dneska dorazil pozdě, takže má průser. A zbytek z České Lípy a tak. Takže si potřebujeme trochu odpočinout a pak začneme hnedka pracovat na takovým projektu, který by měl vyvrcholit v létě. Chceme natočit 3 videoklipy ve spolupráci s divadlem Dekaláž a potom natočit v létě na obrazově i zvukově koncert v severních Čechách v takovým vybrakovaným kostele a udělat z toho, pokud by to klaplo, bylo by z toho třeba DVDčko k 15 letům kapely a takový společný projekt nás, divadla Dekaláž a společnosti, která se stará o památky toho severočeského kraje Českolipska a Úštěcka a tak. Nechci ti ani trochu dávat rady do života, ten si pokazíš sama, skončíš jako tvoje máma a máma její máme, obě jsou sami, tak trochu jako ty a já. Hlavně mi neříkej, že nevíš, o čem mluvím. Hlavně mi neříkej, že tohle nechce slyšet, jít. Je to cítit všude kolem nás. Hlavně mi neříkej, že necítíš to samé, jak se blízká. Docela dlouho mám v hlavě takový nápad na 3 videoklipy s dvěma hlavníma postavama, které jsou vlastně provázané jedním příběhem. Můžou fungovat samostatně a zároveň vlastně tvoří takový příběh. A už jsme s nimi o tom jednali. Dekaláž jsou divadlo, které jednak dělají normální divadlo, pak dělají pohybový divadlo, využívají akrobatické prvky a tak. Jsou to dva, vlastně je to pár, Salvi Salvatore a Céline Vallée, francouzská herečka. A jejich způsob hraní nabízí prostě strašně moc jako výkladů a tak, takže si myslíme, že by to mohlo být pěkná věc. A teď vlastně jsme ve stádiu schánění financí a podpory a ve stádiu schánění týmu, který se do tohohle docela náročného projektu pustí s náma. Snad se to zavolí, než se dá. Všechny ty hluboký zvolí, za kterým zbytečně hodí krát. Výkony jsou spášený. Svítá, okna jsou.